revolúcie polšenská. Dobrý večer. Dobrý večer. Luci můžete znát ze spousty rolí. Divadlo tady, takový to malý s tou zlatou střechou. No, no. Národní. Ano, ano. Tak tam taky hraješ hodně rolí. Ve Stavovském a v dalších přilehlých oblastech. Ty bys mohla ostatně i ve Státní opeře zpívat? No, to nevím, to asi ne, ale... Začalo to hezky skromně? Údajně se plánuje, že bychom možná i činohru mohli hrát ve Státní opeře. Jo? Možná. No tak to zní dobře. No ale hlavně teďko hraješ v zoo. Ano. Kde mě zaujalo, že krmíš žirafy. To taky. To taky. Jak se krmí žirafy? Hele, žirafy se krmí úplně krásně. Já jsem se toho dost bála, že si říkám, tak my budeme točit v zoo, jako ve Dvoře Králové, a co tam, jako, když nás nikdo k tomu jako nepustí, nebo k těm zvířatům, nebo no. By my jsme jim, teda já se víc bojím, že my ublížíme jim, než oni nám teda. Ano. A takže to tak jako děláme, aby jsme se s nima jako viděli, ale úplně, aby jsme se jako... Aby něco bylo mezi vámi. Aby něco bylo mezi náma. A když jsem tam, jako, když jsem tam byla poprvé, tak pan, co se stará o žirafy, pracovně ho nazýváme pan žirafák. Ano, ano. Nepleze samcem od žirafy. Ne, to ne. Ale jak máme to mrdže, tak teda tam byly ty žirafy a on mě tam jako dovedl a řekl mi, no a tato žirafa se jmenuje takhle, tato žirafa se jmenuje takhle, tohle. A já říkám, no a co ta menší žirafa jako jediná tady leží? Jako, co je? A ona, nic, to je samec. Takže jako vy ženy nepřestanete. Tak to mě tak jenom jako napadlo, jak si teďka není takhle začal. Nebude celou dobu stát. Ne, no tak jo, jako jo, no tak asi má po večerech jako dost práce, tak se potřebuje trošku jako dáchnout. Jsem tak jako vypozoroval. Jako jsme před 10. večer. Však já nic neříkám. Však ale jim to dojde. To nevadí. No ale tak, že tam on je tam přived a já říkám to. A teď říká, tady mám takový jako granulky, to vypadalo tak, asi takhle velký. A on říká, a to žere jenom tady. A pak měl takový lístečky, to musí mít nějakého speciálního stromu. No. No a já jsem se jako postavila, mezi náma byl teda ten plot. A takhle dáš větvičku a oni jak mají ty půlmetrový jazyky, tak vlastně udělají. Teď to takhle objedou tu větvičku a udělají. A to bylo moc fajn. Je to dobrý vědět. Jako já jsem se první bála, ale pak už, jak jsem se trošku jako otrkala, tak pak už jsem dělala, jak máš třeba pejska a děláš jako chceš, nedám, tak jsem to zkoušela i na tu žirafu. Chceš, nedám. No. A ona... Takže ty jsi taková... A to se pan žirafa fakt nesmí dozvědět. Takže jsi teď jako specialistka na žirafy v zásadě. Myslím si, že ne. Dobře. Jako dělám, že s nima pracuju a dokonce oni mají takový jako ten vnitřní jako prostor, kam se můžeš jít na ně podívat a mají tam takový molo, takže ty seš vlastně výš, ty seš úrovni jako jejich hlavy. Takže ty pak můžeš jako i tam jako krmit nebo se na ně podívat, nebo oni jsou občas jako zvědaví. Jo, takže ty seš úrovni jejich očí vlastně. No a to je hrozně hezký. No a to pak není umění, já jsem přemýšlel, víš, jako, jak dlouho jsi studovala to... Jo, také. No to jsem studovala jenom chvilku, to jsem byla tam, kde se jako nesmí, to jsem to, ale pak tady už tam chodí i jako lidi a takhle. Ale třeba jsme točili, a to se nám myslím, že povedlo jeden obraz, že právě jsme takhle drželi ty větvičky, nějak jsme si říkali ten text a vždycky ty žirafy tak do nás jako šťouchaly a tím laskavě dáme ty větvičky a my vždycky ještě není ostrá, nechte to. Takže různě tak jako si je naháníme, aby nám neutekli a tak. Oni nechápali, co je ostrá. Ne. Bohužel. A oni se bojí všechny ty techniky a těch kamer, takže... To chápu. To je občas. Rozumím. Jako my. No jako my. Rozumím, že a ty jsi vždycky měla tak trošku chuť se o lidi starat, nebo vůbec o okolní živočichy. Ty jsi zdravotní, ty jsi, máš zdravku? Krásně jsi to řekl, děkuju, že jsi řekl zdravku. Jsi to tebe nučil? No, já jsem vlastně jako původně všeobecná zdravotní sestra, jsem vystudovala v Šumperku. Proto zdravka, krátce, jo? Proto zdravka, protože to je zdravotní škola, ne zdravotní škola. A takhle, kdybys chtěl nějaký důkaz. A já jsem po maturitě chtěla vlastně jít buď na porodní asistentku nebo dětskou sestru. No. Ale zároveň mě tak to táhlo k tomu divadlu, kde jsem hrála s ochotníkama a i na jako LFka nebo v Šumperském divadle. A nějak jsem, protože ty umělecké školy mají ty přijímačky dřív, tak já už jsem v lednu jako věděla, že jsem se dostala na DAMU. Jo. Takže pak už ta maturita byla jen taková formální a už jsem se vlastně jako nehlásila na žádnou zdravotní školu jako vyšší, protože jsem si říkala, že teda když DAMU, tak DAMU. No jo, to je jasný. No, i když. Zdravotní sestru si dělala jak dlouho?
No takhle, my jsme chodili na praxi ve třeťáku a ve čtvrťáku. A pak já jsem dělala ještě vlastně po maturitě a pak ještě po prváku na DAMU jsem se potřebovala dát dohromady z tohohle nového světa. Takže já jsem dělala sestru ve Velkých Losinách v Lázních. Takže normálně krev umíš vzít a tak dále, vyšťourat v nose, covid a tak. Jo, jo, tak to teďka myslím, že umíme všichni. Ale no, jako myslím, že jako injekci, když někdo potřebuje občas jako píchnout injekci do zadku, tak to jako, to ještě zvládám. Jo, takže kdyby někdo měl zájem mít to v selfiečka, jako je možný požádat. Jako je, to, jo, jo, to je v pořádku. Já dokonce, když jsem, ale to jsem byla mladší, tak jsem dokonce i jako očkovala naše kočky. Že vždycky říkám, no přece ne to, že ta kočka má hrozně jako tu kůži takovou, jako že to veme, že udělají a blbě se tam trefuje, no, ale, ale to už nedělám, to už nedělám. Ty jsi spolehal na to, že mají 9 životů? No, tak. Kolik jich přežilo? Ne, všechny náhodou, jsem šikovná. A čím jsi očkovala? Nevím, nějaký to, co ti přijde píchnout veterinář, tak to měli, a to už je dávno, to mi bylo třeba tak, já nevím, 17 třeba. Ty jsi očkovala kočky. Dobrý, dobrý. Na doma co, každý má, měli jsme nějaký brigády, tak co? Jasně, co na to rodiče, prosím tě, na herectví, protože ty nejseš úplně z umělecké rodiny. No takhle přímo úplně ne. No, nepřímo jak? Nepřímo, protože můj... Tak moment, teď to bude trošku, teď pozor, jo? Připravte si tušky papír. Moje babička měla sestru a její manžel, takže můj prastrejda, mámin strejda, přímo je, byl Vladimír Krška, což byl herec na Vinohradech. Takže vlastně kapete. Jako... Jo, je to pochopitelný? Jo, úplně dali jste to? Tak dobrý. No, takže a jak vlastně tak jako takhle. Ale to už je vlastně tím, že to je manžel babičiné sestry, tak to není vlastně jako rodina po krvi, ale to jako je to prastrejda. No, takže to si ten talent nemusela chytit po něm? Nemusela, no myslím. No, to někde ze vzduchu klidně. Já nevím, no to tak nějak... To tak nějak stalo. No a ty jsi ale potom nastoupila po DAMU. Já jsem nastoupila. Do Vinohradského divadla. Ano. Stryček tam udělal nějakou protekci a... No ten už byl asi 10 let mrtvej, ale... No tak se mi tam stejskalo po něm. Ne, to on nikdo nevěděl, já to právě nikdy jako neříkám, protože jsem si říkala, že ať to jako udělám si sama. Jo, jo, jo. A takže jsem tam nastoupila skrz nějaký, protože David Rábek tam dělal věc Makropulos, který s náma dělal v Šumperku dřív, takže si mě tam vzal na hostování a pak nějakýma jako náhodama a těhotenstvíma jiný hereček vlastně jsem se tam jako, tak mě tam dali angažma. Byla jsem tam 5 let, myslím. Slyšel jsem, že dneska jako největší jako začátek herectví je trpělivost až nějaká otěhotní. No, tak to vždycky jsou takový, jako takový štěstí. Já to jako, mám pocit, že fakt to štěstí tady v téhle branži je hrozně důležitý, že se s někým potkáš, pracujete spolu, někomu to vyhovuje, někomu ne, a tak různě si ty lidi jako... no, tak se tak jako... Tak to tak vzniká. Protože i do toho Národního já jsem se tam nějak nehlásila, protože já jsem odešla z těch Vinohrad, pak jsem no. Zkoušela na Kladně Nočního motýla a pak vlastně se stal Dan Špinár šéfem Činohry, tak říká, pojď zkoušet na novou scénu, tak jsem si to vyzkoušela a pak mi zase dal angažma. Takže já to vždycky mám takhle jako oklikou. Jo, jo, jo. No, ale mezi tím mě zaujalo, ty jsi dělala v archivu v televizi? Nebo ve když jsem odešla z těch Vinohrad, no. Tak jsem si říkala, že když člověk potřebuje peníze, když odejde od někud, tak protože moje ségra dělá v archivu zpravodajství na Primě, tak řekla, my tam potřebujeme brigádníky, tak jsem šla dělat jako na Primu za počítač popisovat zprávy. Z Vinohradského divadla. Takže jeden večer si hrála? To bylo z toho docela překrývalo, protože já jsem tam i jako, ještě jako dohrávala ty věci, takže jsem přes den byla na Primě u počítače a pak jsem šla hrát. Krásný život. No, tak víš co, hele, když se chceš to nějak rozhodovat, tak se musí člověk ohánět, jo? A já jsem se práce nikdy nebála, takže... Jestli to nebude tím, že sama o sobě říká, že jsi mistr světa v pravdaření. Že ty jsi někomu řekla, co si myslíš? No, tak jako jo, no. Ve Vinohradech. Ne, Vinohradech. Tak, já to takhle nespecifikuju. A to jako kdo přijde, tak ten to... tak ten to jako slízne, jo. Ale už to nedělám, už jsem trošku jako... Už jsem nějak pochopila, že na ty moje keci není nikdo moc zvědavej. A to, ale... to se na to potřebuješ napít, nebo jako... Vy jste mi sympaticky, řeknu vám pravdu? Ne jak kdy, tak to je většinou někdo, koho znám, nebo s kým pracuju, takhle jako... Jako cizím lidem nerozdáváš ne, pravdu, ne? Ne, to ne, tak zase, když neznám, tak nevím. Ale myslím, že... Když se podíváš od pohledu, říkáš... Ne, to jako neudělám tady, paní Ježišmarja, vy něco, to ne, jen tak z plezíru, to ne.
Jako to nemáš to, třeba... paní, máte doma zrcadlo, podívejte se do něj. Ne, to ne, to ne, ježiš, chraň Bůh, tak jo, co říkat, ale no, jenom tak jako vždycky, tak jak jsou ty divadelní pravdy a po těch premiérách, tak já se jako nebojím úplně otevírat ty témata. Nějaký příklad, máme, ne, to ne. Skončila premiéra, nemusíš jmenovat, ne. Skončila premiéra, ze všech herců to pomalu padá, říká si, hráli jsme dobře, a přichází Lucie a říká, to jako takhle hodnotit něčí výkony, to zas tak úplně ne, jako to zas člověk tak, musí zamítnout. Jak vypadá to mistrovství světa v pravdě, kdybychom se chtěli přihlásit? Není po desátý, no to je jedno, ale... Je už, teď už je. Teď už je, jo. No, jako příklad ti úplně nechci říct, protože bych musela někoho jmenovat, ale vždycky třeba nějakým kolegům říkám, že dělají tohle a tamto, a, ale už jsem z toho vyrostla. A co tam to třeba? Ty jsi tak zvědavý, to je hrozný. Nevím, už to nedělal, nebo po nějakých premiérách třeba filmu, tak člověk tam dal dvě skleničky a rozebíral určitý jako věci a lidi, co dělají a nedělají, v jakých divadlech, co se tam hraje, že to děláte za blbost. Takhle, můžu ti říct, jednou jsem byla na premiéře svých kamarádů, jo, dobře. Pak jsme šli někam jako na večírek po premiérovej. A oni se mě ptali, a bylo to hrozně blbý. A, nebo mně se to nelíbilo. A protože jsem chtěla být kámoška, no. Že jo, tak jsem, tak v těch 10 oni říkají, tak co, jaký to bylo? A říkám, hele, fajn, premiéra, super, jako jo, dobrý. Někdo přišel za 2 hodiny a říkal, tak co? A říkám, hele, takhle. Mezi tím bylo kolik? Tak nějak. A říká, hele, ne, jako takhle, byla to premiéra, to se určitě ještě vyhraje. To se postavit. Jo, to nějak, jako, je to, tak přišla zase někdo za 2 hodiny a říkám, hele, proč děláte takový téma, lidi to úplně blbí prostě. Jo, a takhle, a končilo to asi ve 4 ráno, kdy někdo přišel a já jsem pak jenom řekla, blitka, blitka, blé. A máš se se mnou táhne do dneška tahle historika. Alena Štreblová, moje kolegyně, jí má moc ráda, protože u toho byla. A ty máš hodně kamarády? Zatím ještě jo, proto už jsem si říkala, že už mi bude 36, že už bych trošku mohla jako polevit, ale většinou v dobrým. Já i pak mám jako fáze, kdy to jako v dobrým, kdy tak jako lidi dopuju. V dobrým jim říká, že to úplně debilní. Ne, že pak jako takový to, že pak jako vyznávám ty lásky. To taky. To mě zajímá. Zatím jsme byli u blitka, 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 teď ta láska, láska, láska. Ne, tak jako, že říkala, ty jsi prima a to bylo super a tam si hrál. Ale jako musím si to myslet, to není jako jak vypočítavý nebo tak. Kdy jsi to říkala naposledy? Jasně, tak pojďme dál. Nevím, teď nevím, ale jo, říkám to často. No teď. Aby si jako lidi nemysleli, že jenom přijdu a všechny takhle sesekám, to ne. Jako v dobrým. Dobrým. No jo, tak chceš jim poradit, že hrajou blbě, no, to je chápu. Aby si to vzali k srdci a příště hráli lépe. A ty jsi taková, co to má nalajnovaný, jako jedničkářka, víc se o tobě říká trošku. Jako docela jo, no já chodím včas a vždycky s Martinou Prajzovou, taky s mojí kolegyní, jsme takový 2 jedničkářky, které vždycky jsou jako... Já jsem taková jako Fermanovej člověk, já si potřebuju jako ten den přesně takhle jako naplánovat a umím to udělat tak, aby mi to vyšlo třeba jako na minuty. Jo, že třeba od 9 do 10 něco, jak říká můj oblíbený Morgan Ferman. Morgan Ferman. Takže si to tak jako plánuju a nesnáším chodění pozdě, no. Mě to úplně jako dráží. Takže opravdu jako v 9 až v 10, 16? No takhle, když mám jako věci, které musím stihnout, jo, tak to si musím také naplánit. Když mám volno, tak jako to, že třeba jdu na zahradu nebo tak, tak to jako v pohodě, to si řeknu. Tam smíš být tak... Odpoledne, cajk. Jo. Ale jak jde o den třeba v Praze? Tak třeba dneska, jo? No. Musela jsem jít do divadla pro papír, měla jsem taky úřední den, v 11.30, protože ve 12 jsem tam musela bejt. Ano. Pak jsem v jednu šla ještě na nějakou schůzku, tak to jsem byla ještě o 10 minut dřív. Pak jsem šla domů, pak tady jsem byla 17.15 a tak si to jako všechno, se mi to pěkně vyšlo. A co když ti to nevíde? Co když ti ujede metro? Co když nejede tramvaj? Co když... No tak, když je nějaký velký problém, tak to neovlivním, to je jasný. No. Ale já chodím dřív. Jak když jdu, tak mám třeba 4 hodiny jako právě, kdyby mi ujela ta tramvaj, tak nejedu tou poslední, ale tou, aby kdyby ujela, tak to, no, je dobrý, jsem trošku divná, ale... Hele, a okolí to bere jak? Takhle, co děláš, když přijde někdo o minutu později? Ne, já už to neřeším, jako mě to vždycky jako, já už jsem si zvykla, že tak jako čekám většinou, že mě spíš překvapí, když je tam někdo dřív než já, to pak zase mám trošku jako, říkám, oh, jsem pozdě, a on říká, ne, nejsiš pozdě, v klidu. Jsme tady o půl hodiny dřív, ale dobře, já chceš chodit 2 hodiny dřív příště. Ne, to ne. Jako vadí mi, když někdo chodí furt pozdě, třeba o 4 hodiny, jako mi vadí, ale už jsem si na to zvykla, to tak prostě je. Jsou lidi, kteří jsou, no to když, já jsem třeba měla spolužačku a spolubydlící na Damu
A ještě jsem měla jednu takovou bezvavěc, že já jsem si nařizovala, a to dělá víc lidí, teď jsem si říkala, to taky někdo říkal, že si nařídím budík o hodinu dřív, než mám vstávat, abych si řekla, jo, mám ještě hodinu. Ale to ty spolubydlící neměli rádi, tak jsem to musela rychle odnaučit. A ještě teda. Horší jsou hodinu a pak po 10 minutách. No, to taky, ale no, tak to taky. A to je jenom, když tam kdo není. ale ty spolubydlící to jako lesli. Ještě tak to jsem se odnaučila, ale ta moje kamarádka chodila vždycky pozdě. A já už jsem třeba v 10 dopoledne věděla, to, co ona mi řekla, že potřebuje udělat a ve 12 někde bejt. Už třeba v 10 jsem věděla, že to nemá šanci stihnout. A hned si to řekla? No, jo, jo. Jestli si myslíš, že to stihneš? Tak, přesně. Tak přesně. Ne. A ona to věděla, říká, jo, já vím, to je v pohodě, já ještě tady nevím. A ty se musíš trpět, ne, když někdo říká, já vím, že tam budou půjdeny později. No tak když tam nečekám, já tak jenom tak. Tak je to jedno. No a teď, ty žiješ v Praze, ale vedle toho i na statku, řekněme, nebo na venkově. Ano, dalo by se to tak říci. A velmi ses oddala tomu venkovskému životu? Takhle, já pocházím z vesnice. Ano. Takže já jsem si jenom... Ale jsem nemyslel, ale... Já jsem byla ještě v Rapotině, to ještě jo, tak, jako já myslel, že na Šumperku, šumperku no? Říkáš vesnice. Hele, to pozor, jo. Koukaj na to i Šumperáci, tak bacha. No právě, já jsem se chtěl Šumperka zastat, mě to je sympatické město. Takže já jsem takhle žila celý život, takže já jsem se spíš vrátila k tomu, co znám a co je mi jako příjemný, že mě moc jako, já nemám rád, nebo neumím žít v bytě, dokud mám práci, já jsem tady, tak jako jo, ale ráda jsem venku, zavařuju, sbírám různý jako bezinky a takové věci a tak si tak jako dělám na zahradě a to mě baví. To znamená, že co, tak je jaro? Je jaro. Máme jaro? No a teď mám už právě velký problém, protože ne, teda ne, protože loni, protože jak ti ukáže telefon fotky tento den v loni, tak už jsem měla udělaný záhon. Aplikaci na vysazování kytek? Ne, že ti telefon ukáže, tento den před rokem, před dvouma lety jste byl někde. No a tam mám ty fotky, že už mi to ukázalo, že už loni jsem měla udělaný záhony, měla jsem kytky ve skleníku, měla jsem všecko a teď je zima. A teď mám problém, protože já příští týden začínám zkoušet, takže nebudu mít čas, takže asi budu muset vysadit rajčata a vozit je sebou. Tak jako, protože... Ne, chápu. A co tak sázíš? No tak všecko. Teďka ještě jsem asi před 14 dněma sklidila mrkve ze záhonu, protože jsem je tam zapomněla trošičku, ale měla jsem čas. Ty loňský, ano. To vydrží, to je v pohodě úplně. Jasně. A nevím, tak ráda mám hrášek a nejvíc mě baví ty rajčata, no. To mám teďka, mi se gradala k Vánocům takový jako výběr z rajčat. Ano. Takže si udělám takovou jako dílničku. Že si jako udělám ty různý jako odrůdy a budu se koukat, která je hezčí a která je prostá tak. Takže rajčata, takže sbírka rajčat. A pak mám ve skleníku okurky, no a takový normální věci, kedlubny, saláty, jahody. A to máš jako, když máš nalajenovaný na minuty ten diář, tak záhonky jo, jako když střelí. Ne, tak to právě ne. Ne, tam ne. Já neumím jako, já nejsem moc jako pečlivá tady v těchto věcech, takže můj teďka, který má zahrádku už 30 let, tak ten vždycky tam tím prknem, aby to měl prostě krásný. A minule, když jsem mu to posadila, ty moje záhony, tak mi řekl, že to vypadá jako hroby. Tak. Ale tak. Nenechala jsem se odradit, já to tak mám trošku na pankáče, jakože trošku křivý, no, tak ježišmarja. Pankový rajčata. Rajčata ne, ty mám takhle pěkně v těch piliňácích a v takových jako nádobičkách, takže tam je toto, ale když mu to mrkve, tak to nážu nějak. A ono jako opravdu... Stejně jak je tam na celý rok, že? Opravdu jako čím blbší zahradník, tím větší brambory. To tím já se řídím. A funguje to, ne? A zatím jo. Jo. No ale ty zavařuješ a podobné věci. Ano, já mám sklep tři. Tři sklepy? Tři sklepy. Mám já. No. Promiňte, jsem se tak trošku pochlubila. No a mám tři sklepy má, jo? Tři sklepy a právě v tom jednom mám takový ty jako poličky, jo? A teďka tam mám třeba zavařený borůvky, mám tam marmelády, okurky, lečo, broskve a tak. A vždycky to tam jako v tom létě a takhle to všechno udělám. A pak tam v zimě chodím koukat, jak to krásně vypadá. Takže ty celý podzim to tam jako štosuješ? No a já to hodně teda rozdávám jako kamarádům a takhle, to, že to jsou nejlepší dárky. Jako když dáš někomu domácí meruňkovou marmeládu, tak je to lepší, než jako něco koupit. Jo, takže kečup, marmelády, kečup, sirupy. Kečup, no, právě z těch rajčat, no. Z který odrůdy je nejlepší kečup, kdybych náhodou se do toho vrhnul? To nevím, takhle jsem to neskoumala. Já mám jako, já jsem měla taky takový různý, takže mám trošku jako výběr z hroznů. Jo. Výběr z rajčat. Takhle, takže to zatím ještě nemám úplně prozkoumaný, jako že z těchhle je to lepší a z těchhle horší. Nevím ještě.
prosím tě, a co na to manžel? Tak ten musí jíst, ne? Já bych si dal mláčku, nedostaneš kečup. Vyber si, co k tomu chceš. Tak já ti děkuju, že jsi to takhle pěkně prásknul, že mám manžela, děkuju ti. Doteď jsem to velmi zdatně tajila. Tak já se tady celou dobu dívám na snubní prstínek. Tak... Ale ten toho kečupu sní jako fakt hodně, hodně. Už v březnu říkala, už tam mám jenom dvě ty sedmičky, už aby bylo zase to. Že k čemu ho sní? Ke všemu. Ale to není jako kečup, jako ten, co si koupíš v obchodě. Já dělám takový jako, že tam jsou i papriky, tam dávají reči, takže to je takový jako ajvar, ale jako je to takový, že se to dá jíst jako ke spoustě věcem. Třeba k televizi. Třeba k televizi. Večer to otevřeš a dáš. Ne, tak různě i nějaký toustíček tomu něco, jo, já nevím, čumka fleky, francouzský brambory, tady ty klasiky. Takže je to takový český, ano, špagety a kečup. No, ale to, protože je to jako udělaný z těch rajčat a z těch paprik, tak je to strašně dobrý. Dobře. Rozumíš? Jo. A takže vaříš z domácích surovin, šetříš přírodu? Ne, tak jako to, co mám, tak mám. Mám naložený zelí, třeba dva zeláky mám, tak to je teda výborný. To mám hrozně rád, to je výborný. A to vždycky tam chodí, a vždycky ho otevře, a říkám, zelíčko. A to... Když jsi chceš dělat jako dobře, tak zaběhneš do sklepa. Holky moje, rajčata! Vlastně trošku jo, no, ale... Jako jsem na taková jako hrdá, že to je něco vidět, že něco třeba umím i rukama. Ne, tak to je jasný, to je hned asi vidět. Pečeš prej? Peču. Teď jsem dělala větrníky. Já mám ráda tam takové své oblíbené věci a takže si tak vždycky něco dělám a vždycky tak většinou rozdám. Já mám výhodu teda, že já to nepotřebuju moc jíst, takže já to vždycky vyrobím a pak to buď sní manžel, nebo to tak jako různě rozdávám, nebo někdo má narozeniny, nebo přinesu na natáčení a já to vždycky 4 hodiny dělám a pak udělají a je to pryč. No, aby si mohla jít znova péct. Ano, je to tak. Ale baví mě to. To je taky takový můj relax, no. Je pravda, že jsi říkala, že zahrada je lepší než jakékoliv fitko? To já si myslím, no, protože já vždycky, když třeba riju, tak tyjo, no, to pak zjistíš, tyjo, co máš všechno na těle jako za svaly. To fakt je jako náročný. Nebo když tam se vždycky plazím a jako pleju a tak, tak ono je to fakt jako náročný. Nebo hrabu a vozím to na kolečka. Vždycky to si vždycky říkám, jo. Jsem potřeba oddělat nějaký starý kompost, tak si vždycky mu ty tepláky, to kolečko s těma vidlema a říkám si, členka činohry Národního divadla, deky dát hnůj. A jsem vždycky hrozně spokojená. Mám gumáky s kytičkama, paráda. To je někdo z toho spadnul, ale... Si představil členku činohry Národního divadla v teplákách a švihla to s ním? To není tak daleká představa, to je můj denní chléb. Ta zahrada nebo to Národní divadlo? Oboje? Oboje. Já to tak právě střídám. Ono je to hrozně dobrý, že můžeš být na tom Národním a teď tam máš ty paruky a všechno hraješ. No a pak doma tepláky, tričko, jedeš. Jo. No ale už začíná jaro, že? Já vím, že někde jsi říkala, že když vyrostou sněženky, tak jim zatleskáš. Ona jaká blbá z toho Národního, že tam vyleze, oni zatleskají. Ne, tak protože, to potom... jak já jsem chodila do sboru, tak my i s holkama, s kamarádkama máme to, že třeba tleskáme i jídlu. Takže když nám vždycky někdo přinese nějakou třeba večeři, tak si tak vždycky uděláme, je, pojď holky, zatleskáme si. No a tak mě taky jako... Ježišmarja. No a tak mě napadlo, že nebo mi to tak jako přišlo, že když vyrostou ty sněženky, že to je v té zimě ještě hrozná pro ně dřina, že taky zaslouží, aby někdo zatleskal za to, že jsou tak krásný. A to tleskáš jenom první květině nebo celý rok? Většinou jen tím sněženkám, protože mám takový absťák po zimě, jo, takže jsem toho jako plná. Ale pak už pak si s těma jako i povídám, když jsem v tom skleníku, tak si tam... Co si říkáte? Tak různě. Já si říkám, ježišmarja, ty jsi takový toho, no... Trošku bys potřeboval jako zalejt a tohle, takže... Tak jako takový ty provozní věci, jako. A zpívám teda, vždycky ve skleníku si zpívám. Jo? A rozvíjí se poupátku, ne, ale takový jako různý, tak si tam jako zpívám. A kecá se s nějakýma kytkama líp než s jinýma? Ne, no já ty kytky jako moc neumím, jo. Já vždycky většinou ty kytky jako nějakým nedopatřením zabiju, ale... Nebo nějak... Takže jim zatleskáš a potom je zabiješ? Ne, sněženky jsou dobrý, sněženky ti vylezou sami. Jako. Jo, ale jako já jsem spíš na to jako zeleninu. Mě baví ty jako věci, co jako vyrostou a můžeš je nějak zpracovat, nebo je můžeš jako rozdat, nebo co to jako... Ty kytky jsou krásné, ale tam nějak nejdou. Jo. No tak třeba se to ještě naučíš. Takže už začínáš sázet, jo, rajčata už připravený. No teď mám právě depresi, protože začnu zkoušet a nebudu to stíhat, takže to musím nějak zaměstnat někoho, nebo nějak asi manžela. Aby poril a aby to připravila, aby připravila hroby, abych do nich pak jenom přijela a mohla zase
ty všechny krásné věci. Hele, ale já jsem ti přinesla dárek. Jo. Já jsem ti přinesla dárek tady, protože po 13 letech jsme vydali CDčko s kabaretem Kalembur, co máme s klukama. Ano. A co je na tom zajímavého? Že, pozor. Já jsem se chtěl zeptat právě. To je záznam z koncertu, který se odehrával právě tady. Takže ty písničky, ty tam jsou nahrány, jsem zpívala někde tady na kraji toho stolu, bych tak řekla. Tak to asi to poslechnu. Tak to si poslechnu. Je tam spoustu krásných jako písní, moje oblíbená je Močopudná. To je taková speciální písnička, kterou my zpíváme, když máme představení bez pauzy, tak zhruba v půlce, aby to diváci měli takový jako peprdější. Jo, já ti poděkuju. Děkuju za tezku, za všechno. Lucie Polišenská. Děkuji.